Krásné dobré odpoledne nebo podvečer, dámy a pánové, jak to vnímáte, počasí už máme hezčí, takže možná spíš odpoledne. Moc vás vítám u další odborné debaty strany PRO. V ten minulém týdnu jsme se věnovali energetice a toho, jakým způsobem chceme napravit tu současnou pokřivenou situaci v České republice. No a nyní máme na stole téma, které je podle mého názoru neméně závažné a neméně horké. Dnes se budeme bavit o důchodové reformě, o tom, jakým způsobem chceme změnit tady vlastně tenhle systém a zajistit našim seniorům a invalidním důchodcům důstojné stáří. Budeme se bavit o kapitole, která je pro naši stranu velmi zásadní, a to je prorodinná politika, podpora rodiny, nejenom z hlediska ekonomického, ale z hlediska i určité soudržnosti a budování mezigeneračních vztahů. No a samozřejmě se dotkneme i politiky sociální. To znamená, tak jak vždycky říkáme, my ve straně PRO nejsme jenom kritici, nejsme jenom lidé, kteří říkají, že je něco špatně, ale vždy se snažíme předložit konkrétní řešení, které je připraveno našimi odborníky. Já mám tu čest a velkou radost přivítat zde členy strany PRO a právě odborníky na toto téma. A na prvním místě je to paní doktorka, inženýrka Ivana Turková. Ivano, vítej. Potom po mé pravici je to Klára Ryptáková, která má právě na starosti onu prorodinnou politiku v naší straně PRO. No a naposledy muž Tomáš Balvín, náš ekonomický expert a člověk, který to opravdu ovládá velmi dobře z čísly. Já dnes budu působit tady v roli moderátora, protože všichni tři tady ovládají tu problematiku lépe než já. Já jsem v podstatě jenom takový reproduktor, který hlásá navenek, ale každopádně mám tady vedle sebe opravdu lidi, kteří tomu rozumí, a právě paní doktorka Turková se svým týmem byla autorkou důchodové reformy, která podle mého názoru je naprosto zásadní věcí, kterou musíme velmi rychle začít řešit. Minulý týden jsme byli svědky toho, jak se nám pan prezident Pavel na Hradě sešel s zástupci různých politických stran a říkal nám, jak se dohodli na zvýšení věku odchodu do důchodu. A potom to hnutí ANO dementovalo a říkalo, že to tak není a že oni se na ničem neshodli, ale v podstatě to kyselé jablko, které tady před námi máme, které je vyvoláno změnou demografie v České republice a tím, že silné ročníky budou zanedlouho odcházet do důchodu, což samozřejmě zásadním způsobem pohne s celým tím modelem výpočtu důchodů, tak je nezbytné, abychom začali tuhle problematiku opravdu extrémně rychle řešit. A samozřejmě posun věku odchodu do důchodu není žádným řešením. To je pouze odklad toho problému v čase. Jinak bychom mohli v podstatě, nebo respektive pokud bychom šli tímhletím jurečkovým systémem, jak jej nazývám, tak za chvíli budete odcházet do důchodu v 75, protože ta demografie se nějak podstatně měnit nebude a tudíž to postupné zvyšování toho věku odchodu do důchodu neřeší absolutně nic. Tudíž je skutečně nutné přijít s opravdovou reformou důchodového systému, ne jenom s parametrickou změnou, která si na tu reformu hraje. Oni v podstatě, pan Jurečka, přišel s tím minulý rok, 11. května, kdy nám slavnostně oznámil, že má hotovou důchodovou reformu, ale všichni víme, že to žádná reforma není. Opravdu jaksi postupné posouvání věku odchodu do důchodu je pouze jenom odsouvání toho problému v čase, nic víc. My tu reformu připravenou máme. Máme ji spočítánu, máme ji, bych řekl, velmi dobře nastavenou se všemi parametry tak, aby fungovala, tak aby řešila ty současné problémy, tak aby nezvyšovala věk odchodu do důchodu a tak aby zajistila seniorům důstojné stáří, protože to považujeme za naprosto základní pilíř fungování každého státu. Na úvod řeknu už pouze jediné. Ta důchodová reforma je založená na tom, že bohatství, které vzniká v České republice, bude sloužit právě našemu sociálnímu systému, že věk odchodu do důchodu snížíme na 63 let pro všechny s drobnými výjimkami, a na tom, že důchody, respektive penze, ať už vlastně pro naše seniory nebo pro invalidní důchodce, se bude zvyšovat. Protože jsme daleko za evropským průměrem a naším cílem je skutečně zajistit našim seniorům a invalidním důchodcům důstojný život. Teď už předám slovo právě paní doktorce Turkové, aby vám vysvětlila základní parametry té naší důchodové reformy, tak, jak je navržená a tak, jak jsme ji připraveni prosadit. Pro nás to kyselé jablíčko není. Když něco umíte, tak se prostě do toho pustíte, protože víte, že to dokážete zrealizovat.
Pro ostatní to kyselé jablíčko je, protože oni v podstatě nevědí, jak na to. My ten systém máme a já jsem velmi hrdý, že vám ho dnes můžeme představit, a to přímo ústy naší garantky pro tuto oblast a dámy, která je zodpovědná za tvorbu celé této sekce nebo programového segmentu strany PRO, paní doktorka Ivana Turková. Ivanko, je to tvoje. Děkuju. Tak já děkuju za slovo a já musím říct, že jsem dneska opravdu ráda, protože vedle mě poprvé sedí Tomáš Balvín, a protože si ho velice vážím a protože je tím takovým tím, nechci to říct jenom, jak by to nevypadalo hloupě, jako koordinátorem, ale takovou tou hlavou a tím řídícím elementem celého toho našeho programu. A on byl tím stmelujícím prvkem, protože je to hlava otevřená. A já bych chtěl... Takže mi spoustu věcí uniká, neustále nekontrolovatelně. Takže já dneska si toho vážím, že je tady vedle mě, že mi dělá zázemí, protože my jsme na tom programu našem opravdu odvedli obrovský kus práce. V tom minulém roce opravdu jsme si to odpracovali. Byla to neskutečná řehole. A já si myslím, že můžu zcela zodpovědně říct, že takhle kompletním a uceleným programem, který by reagoval na všechny aspekty našeho žití, nemyslím tím jenom toho ekonomického, ale i toho společenského, rodinného a tak dále, s tím nedisponuje žádná jiná strana a říkám to zcela zodpovědně. Ani strany koaliční, ani strany opoziční. Tak a teď k té konkrétní důchodové reformě. My jsme zaznamenali to, že samozřejmě se chce řešit pouze parametricky to, aby se nějakým způsobem pohnulo rádoby s reformou, protože ona to opravdu reforma není. A co mě na tom nejvíc mrzí, že všechny strany to ví, ať už jsou to koaliční strany, ať je to ANO, ať je to pětikoalice, všichni ví, že není možné zvýšit věk odchodu do důchodu nad 65 let, protože to prostě neunese náš zdravotní systém. To znamená, pouze se ten dávkový systém posune od někam, to znamená, nebude se vyplácet formou důchodu, ale bude se vyplácet formou nemocenských dávek a tak dále a tak dále. A samozřejmě to ještě extrémně zatíží zdravotní systém. Protože co je podstatné je to, že nemůže se posuzovat pouze věk dožití, ale věk dožití ve zdraví. Protože my jsme průmyslová země a naše obyvatelstvo je přeci jenom tím průmyslem indisponováno. To znamená u nás průměrný věk dožití ve zdraví u mužů je 60 let a u žen 63 let. To znamená, není možné, aby se zvyšoval věk odchodu do důchodu nad 65 let a více. Nevím taky, proč bychom měli být jedna z mála zemí Evropské unie trestáni tím, že se bude neustále zvyšovat věk odchodu do důchodu, případně omezovat valorizace nebo omezovat zásluhový poměr, popřípadně zvyšovat odvody. Současná pětikoalice a i ostatní strany jsou natolik zoufalí, že se opravdu nepřiklání k žádnému komplexnímu řešení, co by se dalo nazývat reformou. My jsme to zpracovali opravdu velice důsledně a důkladně a ten současný systém, který už je založen pouze na dvou pilířích, to znamená na tom pojistném a na tom dobrovolném spoření, opravdu nemůže přežít změnu demografie a to, že se po roce 2030 začnou do důchodu dostávat ročníky takzvaných husákových dětí, kdy byl obrovský baby boom. Není to možné a ten systém to opravdu neunese bez razantního dofinancování. My na to opravdu, už jsem to říkala několikrát, ty politické koule máme na to, abychom spravedlivě zdanili a donutili platit spravedlivě daně jak bankovní sektor, to znamená s sektorovou bankovní daní z obratu aktiv, stejně jako digitální daň a dorovnávací daň. Výnos těchto daní bude použit pro první pilíř, to znamená ten solidární, který bude financovaný z těchto nově vzniklých daní. Druhý pilíř, ten průběžný, zůstane tak, jak je. V nezměněném stavu maximálně se tam změní poměr té zásluhovosti, tak.
No, třetí pilíř, to dobrovolné spoření zůstane zachován, protože v něm opravdu spoří 4,5 milionu lidí, v průměru asi 700 korun měsíčně, což je velice dobře. My nechceme žádným způsobem omezovat lidi, kteří opravdu zodpovědně si spořili na penzi, ať už jako nějaká rezerva na stáří, ať už jednorázově nebo formou nějaké renty. A čtvrtý pilíř, který je zcela zásadní, nejenom z toho ekonomického a finančního hlediska, ale i z toho společenského, je takzvaná přímá daňová asignace, neboli taková mezigenerační solidarita, kdy my chceme opravdu, aby děti jako odměnou za výchovu platili 3% body své daně z příjmu rodičům jako příspěvek na penzi. Řekla jsem, že to má společenský charakter, protože víme, že dnes někteří politici opravdu podsouvají mladým lidem to, že opravdu důchodci jsou tady nějaká hospodářská škodná, že čerpají systém a okrádají mladé lidi, a to tak není. Vláda opravdu žádné peníze nedá a nemá a neposkytuje důchodcům žádné milodary. Jsou to jejich peníze, které si 40 let ukládali do toho systému a teď si je s nějakou odloženou dobou berou zpět. Vláda je tady od toho, aby se postarala o dostatečný ekonomický růst, aby ty jejich peníze zhodnotila a aby oni potom měli důstojné stáří. Protože to, jak se mají naši důchodci, je vizitkou vlády. Tak a já předám slovo ještě Tomášovi. Děkuju. Já se tady počím ten otevřený mikrofon. Já Ivanku v některých částech doplním, protože moje role v programu je takového toho zlého psa, který říká nejen, že to zní hezky, ale taky to musí být proveditelný a ufinancovatelný. Takže já budu trošku přesnější. Děkuju, pane. Děkuji. Ty naše diskuze byly prostě velice někdy horlivé, vřelé, a to nejenom já s Tomášem, ale i tady náš pan předseda se do toho vehementně vložil. Já to vezmu od kraje. Ivanka správně řekla, že díky demografii vzniká deficit a deficit je potřeba dofinancovat. Nikoliv dluhem, my v tomto případě volíme cestu, která je takovou jednou z hlavních myšlenek celého našeho programu, kdy se snažíme říkat a dát taková rozpočtová pravidla, kdy některé daně budou alokovány na konkrétní užití. Nikoliv, jak je to nyní, že vlastně stát si až na odvody sociálního zdravotního pojištění může daňové výnosy užívat, jak chce, ale nějakým způsobem se snažíme nastavit jasná pravidla. V tomto případě to bude ty dvě nové daně, bankovní sektorová daň a digitálně vyrovnávací daň, a tyhle daně přidají tomuto důchodového systému cca 72 miliard každý rok. Tak Ivanka správně zmiňovala čtvrtý pilíř a daňovou asignaci, a to je dalších cca 20 až 25 miliard korun, které přijdou navíc do důchodového systému. Tím se dostáváme přibližně na 90 až 100 miliard každý rok navíc pro současný důchodový systém, čímž to okamžitě měníme ten deficitní systém na mírně přebytkový. A další podstatná věc, kterou bychom chtěli zavést, je, že tomuto systému budeme v rámci druhého pilíře přidat ještě kapitálové výnosy z státních majetkových účastí. Tudíž de facto alokovat dividendu ČEZu, ČEPRA, Lesů České republiky, opět jako výnos náležící důchodovému systému. To je dalších 20 až 30 miliard korun ročně, když vynecháme mimořádný rok 2022, kdy byla dividenda ČEZu přes 50 miliard korun, tak jsou to tyto peníze. Tudíž opět ten přebytek zvyšujeme. Proč ho zvyšujeme? Chceme zároveň, aby ten systém uměl generovat rezervu právě pro to období, kdy nastoupí ta negativní demografie v plné síle, budou do důchodu Husákovy děti, což mimochodem skoro všichni tady přítomní, tak to tak nějak děláme i pro sebe, ale nejen pro sebe, ale i pro naše děti. A v ten okamžik jsme schopni zajistit, že tam bude dostatek peněz nejen v té průběžné části, ale i v té rezervní. Vzniká nám takový kvazi fondový pilíř v rámci té druhé části. A v ten okamžik chceme vytvořit investiční fond důchodového pojištění,
který primárně bude tvořen účastmi státu, ale peníze, které budou přebytkové v dnešních letech, budou toho fondu vloženy a využity jako investice do českých aktiv. Tudíž, pokud stát bude emitovat nějaké dluhopisy, bude zde investiční fond důchodového pojištění, který může tyto dluhopisy emitovat. A úroky z dluhů státu nepůjdou bankám, nepůjdou zahraničním institucím, ale českým důchodcům, českým seniorům. A vznikne tam velmi zajímavý prvek, který třeba velmi intenzivně využije Japonsku. Japonsku mají jedno z největších zadlužení na světě, ale oni nemají žádný dluhový problém, protože většina toho dluhu je vnitřní, vlastně to domácnosti, a výnosy z těch dluhů vlastně slouží seniorům v Japonsku jako přilepšení k důchodu velmi často. Takže něco podobného bychom tady rádi vytvořili, že přebytky důchodového systému, které nyní jsme schopni vygenerovat, budou využity pro investice, generující další výnos. Je to taková dvojí úspora státu. To je za mě nyní všechno. Děkuji. Tak, já jenom k tomu si řeknu, ještě než dám slovo Kláře, že Tomáš musí mluvit víc nahlas. Vždycky, když se s náma hádá o program, tak to na nás křičí horem dolem, že to teda nejde. A potom, když to říká lidem, tak je potichu. Tak Tomáš je pěkně, hezky jako na nás, jako na nás. Každopádně tam jde o to, že v podstatě my skutečně chceme vytvořit samostatnou důchodovou pojišťovnu. Ten základ toho, aby ten systém fungoval a aby nebyl kompromitován neustálými snahami politiků v podstatě si zprivatizovat ty jednotlivé výnosy a pokrýt s tím třeba některé dluhy, které oni vytvářejí, tak my chceme, aby tato důchodová pojišťovna, která vznikne, byla oddělena, zcela oddělena od státního rozpočtu. Právě proto, aby politici nemohli v době, kdy si vytvoří nějaké jaksi dluhy, také překrývat těmi výnosy z toho penzijního fondu. Do této důchodové pojišťovny bychom chtěli vložit veškeré státní majetky, už tady bylo řečeno ČES, ČEPRO, MERO, státní lesy, Budvar a tak dále a tak dále. A veškeré ty výnosy používat k tomu, abychom dofinancovali celý ten systém a zároveň investovali do dalších jaksi celá evidentně výnosných projektů s minimální mírou rizika. Například ty zahraniční důchodové fondy německé, americké, kanadské nakupovaly emisní povolenky v době, kdy stály 10 euro. Dnes z toho těží, protože ty emisní povolenky se prodávají 5x, 6x, někdy i 7x, 8x dráž. Přesně k tomu by měly ty přebytky sloužit a v podstatě měly by ještě zefektivňovat celý ten důchodový systém, tak abychom mohli postupně zvyšovat důchody až na úroveň 70 až 80% průměrné mzdy, což si myslím, že by měl být cíl, protože v současné době jsme někde kolem 50%, záleží, jak se to ten daný rok pohne, a to v podstatě neodpovídá standardu, který by v Evropě, ve vyspělé Evropě měl být běžný. My jsme přesvědčeni, že právě tenhle systém nám umožní to, abychom v rámci těch 4 pilířů vytvořili velmi stabilní, robustní platformu, která bude umožňovat zcela jednoznačně a postupně zvyšování těch penzí, ať už pro naše starobní nebo pro invalidní důchodce. Co se týče těch daní, bylo to tady řečeno, ale já to ještě jednou zdůrazním. Nebudou se zvyšovat daně ani sociální odvody našim občanům. To není náš cíl a v žádném případě to nedopustíme. Pouze ty nové daně, které chceme zavést, jsou sektorové daně vůči bankám, vůči korporacím, které tady odvádějí ty peníze do zahraničí, a právě tu digitální a vyrovnávací daň vůči provozovatelům digitálních služeb, jako je Facebook, Twitter, Google a další. Tyto firmy zde generují vysoké zisky, ale neodvádí do toho systému prakticky vůbec nic, vyjímá těch několika zaměstnanců, které tady v České republice ty pobočky mají. A my skutečně chceme, aby tyto velké společnosti, které tady vydělávají na rozdíl od našich občanů, jimž reálná mzda trvale klesá, neustále a trvale klesá, tak právě aby tyto společnosti začaly platit svůj férový díl do tohoto systému. Protože oni na rozdíl od našich občanů začínají vydělávat čím dál tím víc. Výnosy bank se zvýšily v loňském roce o 39 miliard,
výnosy energetických společností v roce 2022 dokonce o 158 miliard. A tyto společnosti zde vydělávají opravdu velké peníze. To, že oficiálně máme nějakou statistiku, která říká, že z téhle země odchází 300 miliard korun ročně do zahraničí, to zdaleka neodpovídá tomu reálnému odlivu finančních prostředků, protože většina těch prostředků odchází z téhle země na bázi v podstatě mezipodnikové fakturace, kdy si ty společnosti, ať už to jsou třeba banky, vyfakturují služby, které v podstatě by ani fakturovat nemuseli. Je to umělá fakturace, se kterou se velmi těžko cokoliv dělá, protože ty finanční úřady na to nedosáhnou. A my proto říkáme, že nejsme, a přiznáme férově, že nejsme schopni na tohleto dosáhnout nějakou speciální daní nebo speciálními kontrolami, a proto chceme zavést daň právě z toho obratu aktiv, která je férová, spravedlivá a se kterou nikdo účetně vůbec nic neudělá. Tímto způsobem chceme v podstatě dosáhnout toho, aby část toho kapitálu, který odchází z České republiky, zůstával tady u nás a přicházel právě do toho systému a financoval tuto naši platformu tak, jak zde bylo před malou chvíli popsáno. Ten čtvrtý pilíř považujeme za pilíř solidární, znovu zdůrazňuji jednu věc. Není to tak, že by ty děti měly platit o 3% víc, ale 3% z jejich daní, které odvádějí už dnes, budou přímo asignovány, přímo poslány, co by příspěvek k důchodu jejich rodičům. To znamená, že v podstatě čím více budete mít dětí, tím vyšší budete mít důchody. A já to považuji za naprosto spravedlivý systém, protože děti jsou dneska luxusním zbožím v uvozovkách, které stojí spoustu peněz. Dle některých průzkumů to stojí třeba 3 miliony korun vychovat dítě od narození do 18 let. Záleží samozřejmě na tom, co ty rodiny tomu dítěti dopřejí, ale zcela jednoznačně se bavíme v milionech. A tohle se někde těm rodičům musí vrátit, protože současný systém je nastaven tak ekonomicky, aby se vyplatilo děti nemít. A to je naprosto špatně. Současné navýšení počtu obyvatel České republice je taženo zcela jednoznačně a jasně migrací. Nikoliv tím, že se nám zvyšuje počet narozených dětí, ten nám naopak klesá. Klesá nám každý jeden rok. V roce 2021 se narodilo v téhle zemi 110 tisíc dětí, v roce 2022 už to bylo jenom 99 tisíc dětí a v loni to bylo něco kolem 88 tisíc dětí. A to je trend, který musíme otočit, jinak prostě a jednoduše vymíráme a já opravdu nechci doplňovat obyvatelstvo v České republice o migranty, ať už z východu nebo ze západu. My jsme tady proto, abychom podpořili rodiny, abychom motivovali rodiče mít děti a abychom nastavili takový systém, který zcela jednoznačně umožní a bude motivovat rodiče mít druhé a třetí dítě. Protože v současné době ten problém je v tom, že jakákoliv rodina, jakýkoliv pár, který se rozhodne mít dítě, tak mu automaticky klesá životní úroveň. Automaticky. Ti lidé začnou vydělávat méně a zároveň přichází nový člen rodiny, který samozřejmě toho sní a vypije hodně a hodně. To znamená, my musíme v podstatě dorovnat těm lidem to, aby v žádném případě se nenastala ta situace, která nastává dnes. To znamená, že dojde k rapidnímu zhoršení životní úrovně té dané rodiny. Proto si většinou ty rodiče, po tom, co si to vyzkouší s prvním dítětem, už nedovolí druhé nebo třetí dítě. Proto jsme dneska na průměrné porodnosti 1,6 dítěte na jednu ženu. Což je samozřejmě situace, která jednoznačně svědčí o tom, že my jako národ vymíráme. My potřebujeme tu republiku, jak říká Ivanka Turková hezky, rozrodit. To znamená, abychom se dostali ideálně minimálně na úroveň 2,1 dítěte na jednu ženu. Už to chceš zase zpátky, jo? Já se poučím, no. Dobře, křičet, tak, křičet. Tak nahlas. A potom budu křičet a já... protože mě víc jde živá diskuze, já nemám rád dlouhé vstupy, jak mluvím dlouze, tak přednáším a stávám se ustavačem a jdu, omlouvám se tímto. Chci opravit pár drobných nepřesností. To, že máme teď 1,6 faktem, bylo to až 1,8 někdy v roce 2020, ale co je ten velký problém, který se stal v minulosti, bylo, že okolo roku 2000 to číslo bylo 1,1. A to byl ten průšvih, který se stal. A to je ta demografická zátěž, která nás nyní dobíhá. Naštěstí to vyrostlo až na 1,8, ale teď to znova klesá, což je třeba okamžitě zastavit. Už jsi zase stěšil. A klesá to. Klesá to proto,
že bohužel taková je doba, jakmile jsou lidé v nejistotě a cítí, že dítě znamená ohrožení jejich sociálních jistot, tak si rozmyslí mít další dítě. A to je přesně, proč to říkám, aby mohla Klára navázat. Děkuji. Tak Klárko, je to tvoje. Tak, já navážu na ten pokles a na ty nejistoty. Je zjištěno, že důvodem toho poklesu, anebo toho, že mají lidé jenom jedno dítě, je více rozchodovost a rozvodovost, než cokoliv jiného. Že vlastně to druhé dítě se dost často nestačí narodit. Že většina našich obyvatel chce mít model se dvěmi dětmi a v poslední době už začíná být moderní i třeba mít více dětí, ale víme ze statistik, že polovina lidí se rozvádí, rozchází a tím pádem vlastně to druhé dítě už se v tom vztahu nestačí většinou narodit. A myslím si, že jedním z našich velkých úkolů je právě podpořit tu demografii, čím se vyřeší do budoucna i ten systém důchodový, samozřejmě tím nepřekleneme nás, ty Husákovy děti, to budeme muset udělat právě tou důchodovou reformou a to tak, aby z toho aby nevyšla na zmar ta střední třída, která vždycky zavře pusu a táhne a vlastně všechny ty náklady se hodí na ní, zdanění a podobně, jako daň z nemovitostí a podobně, kdy jsou to lidé, kteří se starají o sebe a o svoje rodiny a mají to xkrát zdaněno. Jednou mají zdaněný materiál DPH, po druhé vlastně mají daň z příjmu a nakonec ještě z toho, že se o sebe starají, tak budou platit zvyšující se daně z toho, že se snaží obstarat sami sebe bez nějakých státních přídavků, příspěvků a podobných věcí. Takže na střední třídu nesmíme sáhnout a skutečně, tak jak tady bylo řečeno, já jsem totiž taky daňař původem, takže si to nemůžu jako odpustit, ale vlastně tady ty sektorové a tak daně, tak by byly řešením. Doposud se nikdo neodvážil to udělat a mluvilo se totiž o tom a vždycky argumentovali tím a říkali, že no ale oni potom z toho našeho trhu odejdou. No baže neodejdou, protože to je tak výhodné, jako tady to Česko, že určitě neodejdou a ty miliardy, které odsud odtékají, tak aspoň část, když se podaří zachránit, tak si pomůžeme. Já vidím ještě další tunel na peníze a to je Agenda 2030, která vlastně pochází z Davosu, ale převzala ji OSN a její všelijaké podagentury a vlastně oni nemají právo něco přikazovat, ale tlačí to prostřednictvím Evropské unie a nikdo jiný na světě to neuvádí chod a v takové diktaturní podobě jako Evropská unie. Všechny ostatní země, tak v Americe, v Čína, já nevím, India a podobně, všichni řeknou, no tohle se nám hodí, toto je proti našemu hospodářství, tak to nebudeme dělat. Ale Evropa ta natvrdo vlastně to se snaží uvést v platnost a já to vnímám obzvlášť u té rodinné politiky, protože tak, jak bylo okřídlené, otřepaná fráze, že rodina je základ státu a my se tomu snažíme vyhnout, že nechceme mluvit ústy soudruhů vlastně ze socialistické éry, ale oni v tomhle měli pravdu. Pokud řeknou soudruhy, že slunce je žluté, tak my nebudeme říkat, že je modré nebo zelené, protože prostě žluté je. A tohle je taková faktum, že rodina je základ státu, že ono to platí nejenom v rovině té demografické, že bez těch rodin jednoduše, my jsme malinký státeček. Já nevím, kolik je potřeba milionů na to, aby vůbec jsme mohli přežít a aby to Česko, ještě další naši vnuci a pravnuci mluvili stále česky, aby nás nepohltili okolní země. Mě třeba velmi rozčiluje i jako to poangličťování všech pojmů, a to taky jako není úplně na místě, protože čeština je krásná, květnatá, dokážeme s ní vyjádřit velmi dobře, kde co, to už zase souvisí s tématem vzdělávacím. Ale všechno se vším souvisí. A takže rodiny by měly mít možnost mít ty děti a to dokážeme, jak řekněme, zdaněním lepším, právě těmi sektorovými daněmi a podobně, a pomocí taky bytové problematice. To je jeden ze základních problémů. Zjistila jsem, jsou statistiky, které ukazují, že lidé, pokud chtějí být jako za hlavní předpoklad svého pohodového života a štěstí, uvádějí funkční rodinu. 75% říká, že rodina je na prvním místě. Takže my skutečně, pokud chceme toto dělat, tak se potkáváme s touhou Čechů, že vlastně lidé takto chtějí žít.
A mohla by zaznít otázka, no dobrý, tak to takhle všichni ví, tak proč o tom mluvíte? No protože ono to není už tak běžné. Tlačí se sem úplně umělé konstrukty právě prostřednictvím Evropské unie a různými plíživými způsoby, kde ty smlouvy o právech dítěte a istanbulské dohody a to všechno. Přitom víme, že když to nebylo přijato jednou, vyhodili jsme to dveřma, tak to vleze oknem ve formě nějakých dílčích nařízení Evropské unie a podobně. Takže to je velmi vytrvalá jakási snaha. A oni vypadají jako, že jsou takové neutrální a celkem obecné. Jenomže oni jsou u nich potom různé dokládací doložky, opční doložky a důvodové zprávy, které to specifikují velmi brilantně a to už potom je velmi nebezpečná záležitost, která směřuje k demografickému propadu a k naprostému omezení porodnosti v celém světě a obzvlášť té Evropě. To je páchání sebevraždy Evropy. Přitom tak, jak tady bylo řečeno, my vymíráme. Na co máme omezovat naši porodnost? Na co nám někdo bude vykládat, že prostě kdo je zodpovědný, tak nebude tvořit uhlíkovou stopu a nebude mít děti. Takže my naopak musíme porodnost podpořit. A tak, jak bylo řečeno, že je to otázka i financí rodin. Ale představte si, že statistiky ukazují, že finance pro ty rodiny jsou až na 7. místě. To znamená, že více jde o to, aby ti lidi byli mentálně připraveni, naučení z rodiny k tomu, aby chtěli vlastně ty rodiny mít a udržet a mít zodpovědnost a vlastně patřilo to k těm vzorům. A to dneska se ve školách už přestává učit, protože naše generace zírá na to, jak je to možné, že naše děti mají jakési jiné názory, takové zvláštní, které jsme je nikdy neučili, které ani neviděli v našich domovech. A důvod je ten, protože se to učili ve škole a my nemůžeme kontrolovat denodenně tu výchovu, která je jim tam vštěpována zelenou a všelijakou tady takovou podobnou. A my musíme tento trend zvrátit. A zvrátit ho právě výchovou malých dětí. A to je běh zdánlivě na dlouhou trať, ale vy sami víte, jak těch 20 let uteče, máme novou generaci lidí, o kterých se divíme, co jsou vlastně zač. Takže my se musíme vrátit na všech školních úrovních k etické výchově. Už od školky. Od školky až po střední školy. A to nemůže být etická výchova nějaká jedna hodinka týdně. Jako přátelé, to je tak důležitý, že to musí být na úrovni důležitosti rodného jazyka. Protože jestli dneska lidé vylili desatero, tak jak dřív lidé se podle něho řídili naši předkové a věděli, že krást je špatné, že prostě se nemá, že manžel nemá zahýbat, anebo manželka, a tak to všechno měli v sobě. A dneska už ten liberální svět říká, na co, všechno je povoleno, já můžu všechno úplně všechno, všechno je sdíleno, kdo mě nevidí, tak jako se nic neděje, co oči nevidí, to srdce nebolí a je to úplně všechno jedno. Takže my to musíme minimálně vlastně vrátit formou té etické výchovy. A to je potom systém, který je samoregulační. Protože dneska se nedostatek morálky nahrazuje kýzlováním a kontrolou. Proto jsou kamery všude, proto se volá po čípech, aby jsme byli kontrolovatelní úplně se vším všudy, protože lidi nemají svoji vnitřní samoregulaci. A pokud chceme zůstat lidmi, tak my se k ní musíme vrátit. To je zdánlivě filozofie, ale je to základ, na kterým stojí lidství. Takže toto musíme vrátit do rodin, to znamená etická výchova, velký počet hodin, ona je napsaná, takže jenom ji spustit do chodu, vrátit se k normálním vzorcům, mužský, ženský vzor, vypíchnout důležitost rodin, učit to ti děti odmala, ocenit ty rodiny, ne se věnovat až těm patogenickým jevům, které jsou, že když ta rodina nezvládá, tak. Ale od začátku my je musíme oceňovat a od začátku s nima pracovat tak, jako prevence. Prevence toho, aby to všechno fungovalo. A na to ty programy existují. Jenom se na ně neklade u nás žádný důraz, protože to je ten základ, na kterém stojí ta stavba a pořád se leští jenom kliky v prvním a druhém patře. A na základy se tady doposud docela kašlalo. Nejenom, že se neklade důraz na tu danou věc. Ono se to nesmí. Ono to v současné době není chtěné. Teď přeci neziskovky, které jsou financované bůhví odkud,
prostě vůbec, my nevíme opravdu, co se v těch školách děje. Teď už to bylo i v Americe, když byla distanční výuka, ty rodiče žasli, co se těm dětem v té škole podsouvá. Já jsem o tom mluvila na tom Václaváku. Je to perverze a úchyláctví, protože gender queer politika není nic jiného. Je to naprostá, je to, pro mě je to naprostá, nemůžu ani říct to slovo, to se nehodí, ale prostě já jsem se opravdu zúčastnila několika setkání v rámci právě spolku Tradiční rodina. Já jsem byla úplně v šoku, já jsem byla v šoku, co se sune těm dětem za perverze do hlavy, jo, přesně no. Tak. A teď se nám rozhořela diskuze, že nestíhám posouvat mikrofon. Já prostě se nedržím, můžeme jít na kafe zatím. Jak jsi mluvila o tom, že nevíš, odkud jsou placení, ale to víme. To jsou všecko pod agentury těchto rádoby jako honosných institucí, jako je OSN a EU a Světová zdravotní organizace a já nevím co. Například UN Women, to je organizace, která měla jednoletý rozpočet, má 1 miliardu dolarů, přátelé. Jako 1 miliardu dolarů na rok. A je to feministická organizace, která potom vlastně uvádí v život tady tyhle ta opatření, která a jsou hrdí na to a jejich cílem je taky zamezit vlastně reprodukci a údajně zrovnoprávnit muže s ženami a podobně. A vlastně tyhle nápady potom mají dopad v Evropské unii a jdou do těch, tlačí se do těch národních legislativ. Jako například, že je snaha jako zákonem uzákonit, aby muži a ženy doma měli jako práci 50-50%. Jak to chcete uzákonit? To je jak s tím podepisováním souhlasu před sexem, že? To jsou taková bláznovství. Jako já neříkám, já mám manžela, 3 dospělé děti, tak jsem to zažila. Ano, manželka má víc práce doma, ale ten muž zase má práci silovou, pokud to funguje. A dobře, můžeme okamžitě vždycky vidět takové ty případy okrajové toho násilí a takové, ale zjistila jsem, rozumím, že to jsou vážné věci a nechceme od nich odhlédnout, ale to jsou statisticky zanedbatelná procenta. A podle nich, podle vlastně tady té patologie se pak nastavují pravidla pro mainstreamovou, nebo jako pro většinovou společnost. To tak nemůže být. To tak nemůže být. Přesně tak, já jsem o tom mluvila. Oni nám to podsouvají jako normu, ale ono to normou není. Jestliže se to vyskytuje v nějakých promilých procent, tak nemůžou to té většině podsouvat jako normu. Je to naprostý nesmysl. A opravdu přeoperovávání dětí, a kdy ty děti absolutně neví, čí jsou, že tady je o 40% nárůst těžkých depresí u puberťáků, to je přeci výsledek téhleté politiky, to není nic jiného. A opravdu jsme se úplně odsunuli od toho, kdy byl člověk středobodem světa a uspokojování jeho potřeb k tomu, že dneska se těm dětem sune do hlavy, že člověk je ten paznecht, který tady na té planetě všechno znečišťuje a tak dále. Nechtějte ty děti, je nás hodně, neuživí nás planeta. Tohle podsouvají těm dětem, to je katastrofa. Tak já teda si s dovolením teď na chvilku mikrofon vezmu já. Dáme tiskám, tohle se ještě nikomu nepovedlo. Proč je ty jim říká? Mě zaujala ta myšlenka dělení prací 50 na 50 v rodině. Já jsem zrovna tady řekl, já lichým. Protože pokud třeba já bych jako měl žehlit, tak to asi budeme chodit v hodně zmačkaných věcech a většinu jich asi zničím. Pojďme to vrátit skutečně na tu rovinu odbornou, na tu rovinu toho, kde v podstatě v současné době se skutečně nacházíme. Klára tady mluvila o některých velmi zásadních věcech a to jsou v podstatě ty indoktrinace, které se tady na nás valí ze všech stran. Když si minulý týden přečtete, že se mají měnit zásadním způsobem osnovy výuky historie, přičemž už se nemá historie učit chronologicky, ale tak nějak jaksi zvláštně, jak to koho napadne, a že nově bude zařazena do osnovy historie genderu, tak si říkáte, jestli se ti lidi opravdu nezbláznili. Já nevím, jaká je historie genderu, myslím, že historii znám velmi dobře, ale historie genderu tam mě skutečně minula. A ta snaha neustále v podstatě, jak si té woke ideologie, která je zejména ve Spojených státech už nesmírně silná, narušit tradiční koncept života a rodiny, udělat vlastně z toho, že to dítě není ani muž, ani žena, nebo chlapec, či dívka, a že vlastně by mělo být vychováváno jako to,
aby se ve 12 nebo ve 13 rozhodlo, jestli chce být muž nebo žena, to jsou opravdu perverzní ideologie, které nemají vlastně se zdravým rozumem vůbec nic společného. My skutečně tuhle woke ideologii odmítáme, považujeme ji za pokryteckou a za čistě farizejskou. A to není nic proti lidem, kteří jsou jinak sexuálně orientovaní. Víte, já musím říct, že mě nejvíc pobavila reakce všech těch liptardů na zvolení Petra Pellegriniho. Ti, kteří mají plnou pusu tolerance a všeho, jak tady musíme všechny s těmi odlišnými sexuálními orientacemi vnímat, tak byli první, kdo začali útočit na Pellegriniho pro jeho odlišnou sexuální orientaci. Mně to absolutně nevadí. Já si myslím, že je to pro Slovensko dobře, že není vůbec nejmenší problém to a že je to čistě věc Petra Pellegriniho a že mu do toho nemá co mluvit. Ale tady jenom se ukazuje to pokrytectví všech těch liptardů, kteří nám tady hlásají toleranci až na půdu a jen v momentě, kdy prostě vyhraje kandidát, který jim nesedí do jejich jaksi narrativu, tak na něj začnou přes jeho sexuální orientaci útočit. To je prostě absolutně ubohé. A to, co tady bylo řečeno, je naprosto správně. To nejsou ti lidé, kteří jsou jinak sexuálně orientovaní. To jsou ty neziskové organizace, ty politické neziskovky, které stojí za nimi a které tyto lidi zneužívají k tomu, aby si navyšovali svoje rozpočty, aby měli miliardové rozpočty v dolarech a v eurech a živili tak svoje zaměstnance a lidi kolem sebe. To znamená, my nejsme proti LGBTQ komunitě. My jsme proti LGBTQ lobbystům a LGBTQ neziskovým organizacím politickým, které v podstatě tuhle ideologii tlačí kupředu jenom ze svých vlastních sobeckých zájmů. A pokud tady bylo zmíněn Davos a Světové ekonomické fórum a jejich agenda 2030, tak chci říct za stranu pro naprosto kategoricky a jasně, že cokoliv, co vymyslí v Davosu, pokud my budeme u vlády a my budeme zodpovědní za spravování této země, tak ten moment, kdy to sem dojde, tak to bude mrtvé. Já odmítám pošahané ideologie Klause Schwaba a jeho kamarádičků a všechny ty davoské šílenosti my zcela kategoricky odmítáme a znovu říkám, tak jako Ron DeSantis to řekl na Floridě, cokoliv, co dorazí z Davosu do České republiky, bude mrtvé v ten den, kdy to sem přijde. My to absolutně a jednoznačně odmítáme. Tomáš se hlásí, ale pozor, nahlas. Já budu křičet. Já zaprvé děkuji, že jsem se právě poučil o sexuální orientaci nového prezidenta Slovenské republiky. Já to doteďka vůbec nevěděl, ani nevím, jaká je, a je mi to z duše jedno. Člověka si vážím pro jeho hodnoty, ne pro jeho soukromý život v oblasti sexu. Opravdu, to je jeho osobní věc. Ale o tom jsem tolik mluvit nechtěl. Já jsem chtěl navázat na téma indoktrinace dětí a politické neziskovky a chtěl bych zmínit několik bodů z programu PRO. První je definovat, co je to politická neziskovka. Druhý bod je zákaz financování politických neziskovek ze státního rozpočtu. Třetí bod je daňová neuznatelnost darů politickým neziskovkám. A až se tady bude mluvit o vzdělávání, což bude příští týden, tímto dělám malé promo kolegům, tak budeme mluvit o zákazu vystupování politických neziskovek ve školách na všech úrovních. To jsou 4 základní body k této věci. A já si ho asi chvíli nechám. Já si nechám jenom 2 věty. My nejsme proti LGBT, já brzy představím nový projekt v rámci naší strany, ale my jsme proti tomu Q+. To tam dělá tu zvíralost a to uchyláctví. Ale nechte se překvapit, zatím to ještě nemáme úplně hotové. Tak Kláro, zase znovu. My jsme se tak rozrušili, že nejsme schopni ta témata doříct. Já jsem chtěla říct, když jsme se bavili vlastně o ekonomice, tak ona ta rodina souvisí i s tou ekonomikou. A to z toho důvodu, protože to asi víme každý ze svého okolí a z rodiny, že je i prověřeno statisticky, že rodina, která se rozpadne, nebo tak má velké problémy a většina jich je pod 70% průměrného příjmu, jako takže nemohou, jako jsou to potíže. Čili pokud se postaráme o rodiny i tou prevencí, od dětství budeme děti učit k tomu, jak vlastně vzájemně se tolerovat, jak spolu komunikovat, k té zodpovědnosti, k partnerství, tak získáme rodiny, které nebudou takhle křehké a budou stabilnější. A to je ten princip. A abychom to mohli udělat,
tak potřebujeme taky financovat ten program do rodiny. On není příliš nákladný, ale od 90. let prostředky vynakládané na rodiny, myslím právě na tyhle ty programy, ne potom na léčení těch patologií, ale zkrátka ty prevence tak klesají. Celou dobu je pokles, rok od roku pokles až do současnosti, čili toto je potřeba napravit. A pomůžeme si ekonomicky nejen těm rodinám, tím potom ubude dávek sociálních, které dorovnávají a vytrhávají z té chudoby právě ty rodiny, které se třeba zbytečně rozpadly a nemuseli, kdyby ti lidé byli lépe edukováni a připraveni na ten společný život. Ale současně i náš stát posílí a dostaneme se do úplně jiné situace, protože tím si vychováme daňové poplatníky, ukončí se tady ta problematická éra, kdy vlastně úmrtnost je větší než porodnost a kdy vlastně vymíráme, to si nemůžeme dovolit. A vím, že Maďarsko dělalo velmi pro populační politiku a my bychom se právě od těchto zemí měli poučit, ono to existuje, ani to nemusíme vymýšlet, stačí se podívat kolem sebe. Tak tolik pro teď za mě. Já zase jenom, když bylo zmíněno Maďarsko, tak zaprvé bych chtěl říct, navázat na tu předchozí pasáž, kterou tady měla Klára, ohledně toho, že vždycky ty banky a ty velké společnosti říkají, pokud nám dáte nějakou sektorovou daň, tak my odejdeme, vyhrožují velmi rádi. Tohle samé zkoušeli v Maďarsku, neodešel nikdo. Oni tady vydělávají spoustu peněz, dělají si z České republiky Klondike, většinu těch peněz odvážejí odsud pryč. A my prostě celá jednoznačně říkáme, vyděláte trochu méně, protože se musíte začít podílet férově na nákladech tohoto státu. To je první věc. Druhá věc je ohledně toho Maďarska. Já jsem mluvil vlastně s panem ministrem zahraničí Siartem asi před 14 dny nebo 3 týdny a bavili jsme se právě o té záležitosti i o té porodnosti. Oni teď říkají, že jim to tam také drobně kleslo, ale jsou pořád na 1,8 dítěte a přesto jsou nespokojení. My jsme na 1,6 a já neslyším tady od téhle vlády jedno jediné slovo, jakým způsobem chtějí podporovat naše rodiny. V Maďarsku je to obrovské téma, u nás to v podstatě nikoho nezajímá, protože tahle vláda ta už není schopná podle mě řešit vůbec nic a měla už dávno být na smetišti dějin. Takže z tohoto pohledu chci zcela jednoznačně zdůraznit, že pro nás to bude jedna z priorit. A současně, když jsme byli u těch sociálních dávek, tak chci říct ještě jednu věc, že u nás ten systém je zatížen nejenom daněmi, a vždycky ta vláda říká, jaká je ta složená daňová kvota a podobné věci, ale my platíme obrovské částky právě na sociálním a zdravotním pojištění. A když si potom spočítáte, kolik těm lidem zbyde z toho jejich ročního hrubého výdělku, tak se opravdu dostanete na velmi směšné částky, jestli na půlku, tak ještě budeme rádi. A ten problém je prostě v tom, že skutečně prostě tenhle stát se vrátil do doby socialismu, i když to tak nevypadá, protože neustále něco přerozděluje. Ten stát chce vybírat víc a víc peněz na různých povolenkách, na různých jaksi taxách a přerozdělovat je podle svého. A to je něco, co my prostě za žádnou cenu nechceme, protože to přerozdělování je vždycky špatně a vždycky končí prostě korupcí a vždycky končí tím, že se to dostává do rukou nějakých kamarádů těch politiků, kteří jsou právě u moci. Nechme lidem více peněz v jejich kapsách, věřte mi, že se to vyplatí, protože oni sami vědí, jak nejlépe ty peníze investovat. Vždycky je budou investovat lépe než stát v tomhle případě a speciálně, když ten stát bude řídit někdo jako Fiala nebo Stanjura. O tom jsem si zcela naprosto jist. Já si zase ukrnu na chvilku mikrofon. Mě Jindra krásně nahrál, protože já pořád říkám všem, že kdykoliv se zeptáte jakéhokoliv vládního politika na řešení nějakého problému, tak se s váma vsadím, že nejpozději v páté větě zazní slovečko dotace. My to zadotujeme a bude to vyřešeno. Už nějak neřeší, kdy na ty dotace vezmou peníze a že ty dotace jsou skutečně pořád peníze daňových poplatníků. A proto jsem využil své pravomoci v rámci strany PRO a zakázal jsem při tvorbě programu používat slovo dotace. Takže nedotujeme. Jo, to je velmi podstatná věc. Ale ono to nebylo tak těžké, protože já ty dotace taky nesnáším. No. Protože jak říkám, oni nerostou na stromech, ani se nemnoží bankomatech. No, ale když se podíváte na současné vládní politiky, tak dotace je klíčové slovo. Ideálně evropská dotace, ale i ty evropské dotace jsou pořád naše daně. A chtěl jsem ale ještě jednu věc. Když jsme se dostali od důchodu ke vzdělávání,
Tak my jsme v rámci tvorby důchodové reformy skutečně narazili na jeden naprosto absolutní průnik mezi vzděláváním nebo vzdělávacím systémem a důchodovým systémem, který vlastně ve veřejném prostoru málo kdy zaznívá. A já se teď pokusím uvést na příkladu, když jsme, řekněme, naše generace chodila do školy, tak první třída začínala v 6 letech a maturovalo se v 18 a ve 23 letech byla většina lidí, snad kromě doktorů, vysokoškolsky vzdělána. V dnešní době má půlka dětí odklad, takže do školy nastupují v 7 letech, máme 9letou základní docházku, plus když tomu dáme 4 roky, tak se maturuje v 19, spíš v 20 letech a vysokoškoláci jsou většinou 25-26 let. Takže si vemte, že se nám mladí lidé do produkce nějakých příjmů zapojí o 2-3 roky později. A ono se to nezdá, ale ten 2-letý výpadek je ve své podstatě to, o co nyní narůstá odchod do důchodu z těch 62 na 65 let a dále. Takže my jsme umožnili našim dětem mít delší bezstarostné mládí. To je sice hezký, fajn, ale děláme to k tíži seniorů. A to je nefér. Takže tady vidíme vlastně prostor, kdyby možná změnou a optimalizací vzdělávacího systému jsme se mohli dostat zpátky na trošku dřívější dokončení vzdělávání na všech úrovních, ať už je to učňovské školství, ať už je to střední školství nebo vysoké, tak aby jsme se vrátili k tomu, že skutečně třeba v 18 je hotový středoškolák a ve 23 letech hotový vysokoškolák. Kára opět se tady hlásí o... No já jsem si ho chtěla ukradnout. Ne, teď ne, teď ne. Mě v souvislosti tímhle napadlo ještě další odklad. A to je vlastně podsouvání mladé generaci žen, že je potřeba uplatnit se na trhu práce a odkládání mateřství. Odkládání mateřství, že jako v produktivním věku ne. Že jako, že teď je to jako ještě nejdřív, že je mladá, že se musí zapojit a něco se naučit. Potom je v nejlepším věku pracovním, takže přece teď nebudu odcházet. A potom až ve 40 kvetou kliniky na umělou reprodukci. A to je přesně výsledek toho odkládání toho mateřství. A to je jedna z věcí, které se dají v té společnosti nastavit tím trendem vyučování i vlastně kulturních vzorů a vrácení se k tomu, že to mateřství má svoji velikánskou hodnotu, že není větší cti, než mít děti. Já za sebe mám 3 a dnes je mě líto, že jich nemám 5 nebo 6. Jako skutečně největší radostí ženy je mít děti. A může mě říkat, kdo chce, co chce, že prostě mě napadnou, že mám nějaké nemoderní názory, ale je to skutečně tak. Takže jedna z těch věcí, které by se neměly odkládat a naopak musíme tu společnost zpátky naučit, jak je to cenné a hodnotné, je mít potomstvo včas. Protože potom to není přirozené a právě je to zase velký biznis. Jako tohle všechno, i ta změna pohlaví, to znejisťování ohledně identity dětí, všechno je to o filozofii, jako snížení počtu lidí na světě, ale současně o velkém biznisu. Vždyť z toho ta farmaceutická lobby potom těží po mnoho let. To je chemie až do konce života pro ty lidi, kteří se k tomuto rozhodnou. A tady s tou reprodukcí je to totéž. Tak nejdříve říkáme, že nám nemějte děti, pracujte, ukažte se, nenechte se vykořisťovat sexuálně kvůli dětem. A potom ve 40, v 45 jsou nešťastné a jdou na kliniky, které zase mají velký biznis z toho, že je to umělá reprodukce. Takže všecko se tlačí nepřirozeně, vraťme se k přirozenosti. Prosím, vraťme se. Já chci jenom 2 čísla, prosím. Tak, protože víte, jak já to mám. Já to tam prostě potřebuju trošku v číslech. Bylo nedávno nějaká studie, že navážu trošku na to vzdělání, i když nechci kolegům fušovat do řemesla, v pondělí bude další diskuze. 50% vysokoškoláků v Americe nenalézá uplatnění, protože zjistil, že studují naprosto scestné programy, které jsou neuplatnitelné na trhu práce a nejsou schopni se zapojit. To je jedna věc. A druhá, která mě vyděsila ještě víc, kdy v rámci další té studie byly, že 34-letí muži, tak v Anglii je 40% mužů v tomto věku ještě pořád bydlí s rodiči, nechtějí vůbec převzít odpovědnost sami za sebe a za své rodiny a v Německu je to 30%. Pro mě to bylo naprosto šokující číslo.
Já jenom krátkou poznámku. Naprosto souhlasím s Klárou s tím, co řekla, přesto bych chtěl to okomentovat jednou věcí. Nechceme si hrát a nebudeme na sociální inženýry. Naším cílem je vychovávat svobodné a odpovědné lidi. A to by mělo být posláním školství. A stejně tak přistupujeme i k dospělým lidem. Jsou svéprávní, odpovědní, ale je to o tom, že nám skutečně pokřivili, a nikoliv, možná ne nám, ale našim dětem pokřivili těch hodnot. A je potřeba s tím pracovat. A tady je i obrovská role rodiny. Pokud prostě se toto děje ve školství, první krok musí být, že se budeme zajímat o to, co se naše děti učí a reagovat na to. Já když se vrátím tady k problematice LGBTQ, tak mě vždycky pobaví zpětně můj syn, který kdysi dávno přišel ze školy a takový trošku rozčarovaný, že tam probírali tuhle tématiku a on říká, tati, jako já už ani nevím, kolik je pohlaví, ale to je jak hydra. Jedno pohlaví zmizí a dvě vyrostou. Tak takhle to dneska ty děti mají. Jenom mladá a pohledná ví, kolik je pohlaví. Ano. To je také pravda. To je vše, děkuju. Tak já jenom k tomu, k té mladé a pohledné, to mě pobavilo nejvíc, když se bavili právě o těch pohlavích v jednom podcastu a ten moderátor dal takovou záludnou otázku, kolik jich těch pohlaví je. Gendru, ona říkala, že nekonečné množství, že každý se cítí, jak chce. A potom ta záludná otázka přišla, on řekl, jestli by mohla nějaké vyjmenovat. Ona řekla muž, žena, třetí, čtvrté, páté, šesté. Tak takhle bych to uměl taky. Ale realita je taková, že skutečně dochází k naprostému nabourávání toho tradičního konceptu rodiny. A my se hlásíme celá jednoznačně, že chceme zastávat koncept tradiční rodiny. K té rodinné politice, ona v podstatě, možná přejdeme na ní v tuhle chvíli, ona prochází hned několika různými body toho programu. Částečně to právě v této důchodové reformě, kde chceme posílit ty mezigenerační vztahy. Částečně to v sociálním systému, kde říkáme, že lidé, kteří budou mít děti, tak by s každým dalším dítětem měli platit o procento méně na sociální pojištění, tak, aby byli zvýhodňováni právě za ty náklady, které s těmi dětmi zcela jednoznačně mají a za ten propad těch jejich příjmů. A současně chceme podpořit vlastně porodnost tím, že bychom těm rodinám dávali jednorázové příspěvky, které by v podstatě odrážely to, že se jim sníží ta životní úroveň, tak, aby měli možnost v podstatě i dorovnat právě tím jednorázovým příspěvkem. Ale chceme to mít ještě rozděleno podle toho, jestli je někdo ekonomicky aktivní, produktivní, anebo jestli je někdo takzvaně na dávkách. To znamená, pokud je někdo jaksi skutečně pracující, odvádí do toho systému peníze, měl by dostat většinovou část toho příspěvku po narození toho dítěte, zatímco v momentě, kdy je rodina nebo matka, která v podstatě je dlouhodobě na nějakém dávkovém systému a nepracuje, tak naopak by se měly ty peníze rozdělit tak, aby většina těch peněz dorazila až tehdy, když její dítě dokončí středoškolské vzdělání, protože tím chceme motivovat ty rodiny tomu, aby v podstatě hledali pro ty svoje děti uplatnění na trhu práce, aby neodcházeli po základní škole hned pracovat a tímhle způsobem v podstatě se ten problém jenom nabaloval a prodlužoval. Jsou tam ještě mnoho nebo několik dalších prvků, kterým chceme právě podpořit tu rodinu, ale souhlasím s Klárou, že jedna věc je samozřejmě ta ekonomická podpora, která je zásadní a ty rodiče zejména v tom produktivním věku je i potřebují. Ale na druhou stranu chceme zcela jednoznačně opravdu klást důraz na to, co tady bylo řečeno. To znamená ochranu těch tradičních hodnot, neznejisťování dětí, možnost v podstatě těch mladých lidí získat bydlení, tak, aby logicky následně mohli mít děti, protože málo kdo chce mít děti, když bydlí u maminky, to opravdu jaksi většinou nefunguje. A zároveň třeba možnost poskytnutí novomanželské půjčky a dalších jaksi segmentů, které by měly v podstatě té rodině umožnit mnohem dříve se osamostatnit a mít další děti, než aby jenom zase čekali do těch 40 let, až budou zajištěny a potom vlastně tady nastával ten efekt, který tady zmiňovala Klára. Takže tolik. Tak, pojď. Tak já to tam zase narvu ještě trošku v číslech. Tak, ten náš program se jmenuje Podpora rodin 2+, a Jindra už o tom mluvil. Je to 1 000 000 korun na každé dítě. Tak.
A není to, já se možná trošku usmívám, protože samozřejmě z nás okamžitě budou dělat různé populisty, ale opravdu to máme spočítané, to znamená rodičovský příspěvek intervalu 400 až 700 tisíc korun a jak říkal Jindra, po dokončení středoškolského vzdělání, případně vyučení v oboru, tak ten zbývající čas do milionu, což je 300 tisíc korun. Mluvili jsme o diferenciaci sazeb těch sociálních odvodů. Budeme mít několikanásobně zvyšující se slevy na děti s každým dalším dítětem a máme tam i progresivní navýšení rodičovského příspěvku při třetím a dalším dítěti, tak abychom opravdu pomohli rozrodit tu republiku a aby mladí neměli stres z toho, že nebudou schopni se o svoje děti postarat. Opravdu ta rodinná politika a podpora těch mladých rodin je pro nás alfa a omega. Takže teď si trošku přihřeju polívčičku. Volte si mladou a pohlednou, ale nic pro vás neudělá. Ten, kdo pro vás něco udělá, je strana pro. Protože my víme, o čem mluvíme. A zároveň bych chtěla umlčet hned všechny takový ty křiklouny, které nás okamžitě nálepkují. Já bych chtěla říct, že já jsem opravdu pečlivě analyzovala daňově dávkový systém ve vazbě na efektivní nastavení sociální politiky. Poprvé to provedl Jiří Dlouhý v roce 1997 a po druhé nějaká Ivana Turková v roce 2018. Mezi tím se k tomu nikdo nedostal, protože opravdu propojenost těch systémů není jednoduchá. A já jsem opravdu analyzovala všechny reformy, které v tom mezidobí byly a které se negativně podepsaly právě na rodinách a právě na celém tom systému sociální podpory. Tak, teď asi Tomášovi předám slovo, nebo? Mně se líbilo, já hned předám ten mikrofon, ale musíš to říkat tak, že a po druhé to udělal kdo? Po druhé jsem to udělala já. Ne, každopádně skutečně my to spočítáno máme a já jenom chci říct jednu věc, že všem těm populistům bych chtěl vzkázat, ať mi řeknou, jak jinak tedy chtějí zabezpečit to, aby se tady zvýšila porodnost. A nebo jestli tedy budou dál sledovat to, jakým způsobem klesá ten trend, který se znovu může klidně dostat až někam na tu samotnou hranici 1,1, což je skutečně vymírání té populace. Ještě jednou a jasně zdůrazňuji, v současné době vám ta naše vláda bude tvrdit, že počet obyvatel České republiky roste. Ale to zvyšování toho počtu je vyloženě a jednoznačně taženo migrací. Tím, že sem přicházejí lidé, ať už z Ukrajiny, a nebo zase ze západu. A my prostě odmítáme, abychom nahrazovali výpadek v porodnosti migrací. Je to nový trend, který v Evropské unii je velmi často zmiňován. Že v podstatě nemáme dostatek lidí, že se nám nerodí ty rodiny, nové děti v rodinách, a takže musíme vlastně doplnit ten sociální systém právě z toho zdroje migrace z Afriky. Je to absolutní nesmysl, my to zcela jednoznačně odmítáme, protože prostě rezignovat na to, že Evropa bude vymírat a my budeme vlastně dotovat v těch lidských zdrojích z Afriky, je totální sebedestrukce starého kontinentu. A my za žádnou cenu to nechceme připustit, naopak chceme ten trend úplně zvrátit a říkat, že Česká republika za žádnou cenu nechce v podstatě přijímat migranty naprosto nějakou formou té vlny a obrovského přílivu najednou, abychom vlastně kompenzovali to, že se nám tady nebudou rodit děti. My musíme jít přesně obrácenou cestou, jinak ta Evropa jako kontinent prostě nebude už taková, jako jsme ji znali. A jakékoliv migrační kvóty a všechny tyhle ty nesmysly jsou jenom v podstatě rezignací na to, že ty strany odmítají podporovat rodiny. My nebudeme podporovat migraci. Mimochodem ty náklady spojené s migrací jsou tak vysoké, že kdybychom je dali do podpory rodin, tak jsem zcela přesvědčen, že ta porodnost okamžitě začne stoupat. Přestaňme dotovat migraci a začneme podporovat naše rodiny. To je, dámy a pánové, náš plán, který chceme zrealizovat. Tomáš. No, přiznám se, že teď už se cokoliv dalšího dodává tak trošku navíc. Ale já možná zase využiju toho, že moje působnost byla ve všech programových skupinách. A tak, když jsme řešili s právníky, jak bychom mohli podpořit sociální politiku, tak vím, že se prakticky ve všech skupinách, které se touto politikou zabývaly, hodně diskutovalo zneužívání sociálních dávek, což je také obrovské téma. A řešili to právníci, paradoxně, kteří navrhli velmi jednoduché řešení, které se nám všem moc líbilo. A to, že zkusíme navrhnout a doufáme, že i prosadíme
úpravu trestního zákoníka o nový, řekněme, přestupek či zločin, a to je zneužití systému sociálních dávek. A tato věc se stane trestnou. A já si myslím, že hold, když někdo zneužívá sociální systém, zneužívá stát a zneužívá peníze svých spoluobčanů, tak je to skutečně zločin. A měl by být potrestán, protože pomoc má být adresná a sloužit lidem, kteří ji potřebují. Takže já bych chtěl jenom ubezpečit všechny, co to poslouchají, že nechceme rozdávat neadresně, nechceme podporovat zneužívání dávek a budeme proti tomu velmi intenzivně bojovat. To je další část našeho programu. Tak asi jenom zase chvíli já. No, přes tebe to neprojde, ten mikrofon. Já jsem si zvolila tady se zasekává. Tak já k té sociální problematice, protože k tomu mám opravdu blízko ze dvou důvodů. Jednak jsem z Ústeckého kraje, to znamená, je to oblast s největší vyloučenou lokalitou. Já jsem Pražáci vůbec neví, co se v Ústí děje. Tak a v našem regionu. My samozřejmě reagujeme a budeme reagovat na všechny možnosti nebo všechny ty aspekty, o kterých víme, jakým způsobem dochází k tomu zneužívání. Teď momentálně dávky pěstounské péče jsou opravdu velkým bodem, protože opravdu my je zásadním způsobem budeme revidovat a opravdu není možné, aby někdo čerpal dávky pěstounské péče, kdy na jedno dítě je to třeba v řádu 16-17 tisíc, nevím teď přesnou tu částku, nemám s sebou materiály. A ještě ke všemu se dávky pěstounské péče nezapočítávají do rozhodného příjmu, to znamená osoby, které přepíšou děti na pěstouny, a takže následně můžou čerpat z celého toho sociálního systému všechny ostatní druhy dávek, včetně té pěstounské péče, a do 18 let už to nikdo neprověřuje, což je naprostá katastrofa. A zároveň musíme sloučit opravdu některé dávky, protože příspěvek a doplatek na bydlení je úplná naprostá zhýralost, kdy se v roce 2008-2009 taková ta Kalousko-Nečasova vláda, která provedla sociální, rádoby sociální a daňovou reformu, kdy se opravdu institut životního minima z dvousložkového přesunul na jednosložkový a začaly se okamžitě zneužívat prostě dávky na bydlení, ty příspěvky a tak dále. To se opravdu hodně nepovedlo. Teď byla zrovna v neděli diskuze o tom, že by se měla koncipovat jedna super dávka. To znamená, dosáhnou na ní lidé, kteří mají maximálně dva domy, dvě auta a 350 tisíc na účtě. Já si nemyslím, neznám samozřejmě parametry, nemůžu se k tomu teď objektivně vyjádřit, nicméně si nemyslím, že jedna superdávka může opravdu reagovat na všechny různé sociální situace, které ty rodiny postihnou, protože já sama jsem si tím prošla. Protože můj manžel měl velice fatální úraz a ochrnul, takže já moc dobře vím, jakým způsobem nefunguje ten sociální systém, a může vám tisíckrát někdo říkat, že vám pomůže a tak dále. Ten, kdo si tím opravdu neprošel, absolutně neví, jakým způsobem to tu rodinu paralyzuje. To znamená, nejenom, že jsem si to odstudovala, ale já jsem si to i prožila. Takže věřte, že ten systém a ta navrhovaná reforma bude reagovat na všechny životní potřeby, a jsem tu primárně proto, abych pomohla lidem v těchto oblastech. Ne, tak dobře. Tak si to vezmu já budu. Ne, já bych chtěl říct jenom tu věc, abychom zase nemluvili úplně příliš dlouho. Víte, my jsme nejenom politici a odborníci v jednotlivých oblastech, Tomáš tady zmiňoval právo. Ano, my samozřejmě chceme zavést tuto novou skutkovou podstatu, protože jsme přesvědčeni, že prostě k tomu zneužívání sociálního systému sociálních dávek dochází velmi často v České republice. Ta nová vlna těch zneužívání nastala v době, kdy sem přicházeli lidé z Ukrajiny, migranti, kteří v podstatě zneužívali velmi často naprosto mylně nastavený systém těch dávek. A to není chyba primárně těch migrantů z Ukrajiny, to je primárně chyba pana Jurečky, který ten systém nastavil tak hloupě s panem Stanjurou, že byl velmi jednoduše zneužívatelný,
A měli jsme tady také ty případy, kdy jedna Ukrajinka si nabrala 1,6 milionů za pár měsíců. Takže skutečně prostě tohle musí být zcela jednoznačně pokryto a stíháno, protože ten, kdo podvádí, tak samozřejmě musí nést za to zodpovědnost. Ale tak, jak už jsem řekl, načal jsem tu větu, my nejsme jenom odborníci a politici, ale my jsme především normální lidé. Lidé, kteří mají své rodiny, všichni, jak tady jsme, tak jsme v podstatě rodiče, máme tady svoje děti, prošli jsme různými situacemi, máme to opravdu odžito, nejenom nastudováno, a víme, co ti lidé v České republice potřebují. Chtěli bychom být šampioni, tedy zastánci zcela jednoznačně lidí, kteří se dostanou do problémů ne vlastní vinou. A naopak bychom chtěli jednoznačně vystupovat proti těm, kteří vlastně ten systém jenom zneužívají a využívají, i když by pracovat mohli. A bohužel ten systém je v současné době nastaven demotivačně. To znamená, mnoha lidem se vyplatí nepracovat. Což je naprosto šílená záležitost, protože když si spočítají svoje výdělky, které mají vlastně ze toho sociálního systému, a spočítají si na druhé straně, kolik by si vydělali v rámci své práce, tak jim vyjde to, že sedět doma, chodit třeba na nějaké brigády nebo melouchy, pracovat na černo, jim vyjde finančně mnohem lépe, než v podstatě jít skutečně do toho reálného zaměstnání. Další problém, který tady máme, který se týká také sociálního systému a zdravotního systému, je to, že tady máme mnoho lidí, kteří v podstatě vystoupili toho systému, protože se ocitli v exekuční pasti. Oni mají tolik exekucí, že už se jim vlastně nevyplatí za žádnou cenu do toho systému vstupovat a vydělávají si pouze a jenom na černo, na nějakých brigádách, neplatí žádné sociální, žádné zdravotní, neplatí žádné daně. Tady se dneska bavíme o statisících lidí, kteří v České republice jsou, a já to nechám na tu právní sekci, abychom vám vysvětlili, jakým způsobem si chceme poradit právě s těmi lidmi, kteří jsou dneska v té exekuční pasti a de facto jsou zcela mimo systém. To je obrovský problém, protože oni z toho systému čerpají, samozřejmě v době, kdy jsou nemocní, samozřejmě dostávají důchody nebo různé dávky, ale do toho systému nic nepřispívají, i přesto, že by třeba chtěli. Ale oni v podstatě jsou si vědomi toho, že kdyby šli do klasického zaměstnání, tak ta exekuce by je totálním způsobem připravila všechny prostředky a tudíž se jim vyplatí vlastně zůstat mimo ten systém a chodit pracovat na černo. A těchto problémů, které tady máme, které jsou neřešeny dlouhou dobu v České republice, tady máme opravdu celou řadu. My musíme začít zase pracovat. Politika posledních 10-15 let je jenom o výmluvách toho, proč něco nejde, a svádění problémů na svoje politické předchůdce. Ale vláda už se 3 roky pomalu vymlouvá na Babiše. Neudělala nic pro tuhle zemi. Ale ani předtím to nebylo o nic lepší. Ty problémy se jenom odsunují v čase a výsledkem toho je skutečnost, že Česká republika, její ekonomika totálním způsobem padá ke dnu. My jsme dnes nejhorší ekonomikou Evropy. Zahraničí už se o nás zmiňuje jako o nemocném muži Evropy. A my už jsme natolik nemocní, že už jaksi jsme až někde nad hrobem, protože skutečně, když se ocitáme v situaci, kdy naše ekonomika 3 kvartály neroste, kdy reálné mzdy 9 kvartálů po sobě klesají, kdy jsme jedinou zemí v Evropě, která nedosáhla v úrovni HDP v roku 2019, tak je nezbytné, abychom začali něco dělat. A začali něco dělat velmi rychle. A my jako strana PRO skutečně se těch reform a změn nebojíme a jsme připraveni do toho systému velmi zásadně sáhnout. Protože pokud to neuděláme, tak tahle země skutečně nemá šanci na to postavit se zpátky na nohy. Já ještě musím říct jednu takovou zcela zásadní věc. Já jenom zrekapituluju to, co řekl Jindra, protože prostě čistý příjem z práce a z podnikání se opravdu musí těm lidem vyplatit víc než čerpání sociálních dávek, to je alfa a omega celého toho systému. Druhá, že dítě opravdu pro určité skupiny lidí nemůže sloužit jako zdroj obživy, to je druhá věc. A ta třetí, zcela zásadní, je, že chceme do toho sociálního systému vnést určitý prvek zásluhovosti, stejně jako je to v penzijním systému, protože není možné, aby člověk, který 35 let, teď to říkám jenom příklad, 35 let odváděl spravedlivě do systému odvody a dostane se do nějaké příšerné, svízelné sociální a životní situace, aby si šel stoupnout do fronty na úřady práce anebo na sociálku a čerpal a žebral nějaké dávky, vyplňoval 1 miliardu papírů a opravdu je to naprosto nedůstojné. Tahle vláda se opravdu pyšní tím, kolik dohnala lidi na sociálku a my tímhle směrem opravdu nechceme jít. Tohle to opravdu není naše vize.
Dámy a pánové, moc děkuji, že jste sledovali dnešní debatu. My se vám budeme snažit vždy, každý týden představit jedno téma. Měli jsme minulý týden energetiku, tento týden to byla důchodová reforma, sociální a rodinný systém. Příští týden to bude vzdělávání a postupně projdeme v podstatě všechny ty zásadní témata, která ovlivňují váš život. Chceme vám ukázat, že máme skutečně řešení, že nejsme pouze kritiky, že nejsme těmi, kteří říkají, Fiala to dělá špatně, ale že my víme, jak to dělat dobře. Máme k tomu veškeré predispozice, máme skvělé odborníky, skvělé lidi, kteří nechtějí dělat politiku proto, aby si přivydělávali nebo zvýšili svůj výdělek, ale proto, že chtějí tuhle zemi někam posunout. A my budeme moc rádi, když nám k tomu dáte příležitost, protože abychom mohli realizovat všechny tyhle změny, které věřím, že většině z vás se budou líbit a budou s nimi souznít, tak k tomu potřebujeme vaši důvěru, potřebujeme k tomu vaši podporu, protože jinak se to stane skutečně jenom jaksi krásnými teoriemi, které bohužel nebudeme schopni přetavit do praxe. Vy nám tu sílu můžete dát, vy nám můžete dát možnost všechny tyto věci začít realizovat a uvádět v praxi a v život. Moc vám děkuji za vaši podporu, budu rád, když budete sdílet tohle video, když ji budete posílat dalším lidem, kteří se třeba zajímají o to, jak by tato jednotlivá témata mohla být řešena a jaké je východisko a vize pro Českou republiku, abychom neustále se nepropadávali jenom v bahně níže a níže ke dnu, ale abychom se konečně také odrazili a zase se nadechli a tahle země začala vítězit. My jsme přesvědčeni, že tahle země má obrovský potenciál, že je plná skvělých, pracovitých lidí, kteří opravdu jsou připraveni dát své síly k dispozici k tomu, aby tahle země zase znovu rostla. Jenom k tomu musí mít správné vedení a správné nastavení systému, které v současné době jim ta vláda neposkytuje a které prostě je nezbytně nutné zakotvit opravdu radikálními a zásadními změnami. My jsme k nimi připraveni a my především máme odhodlání a odvahu. Budeme moc rádi, když nás budete nadále sledovat, nadále podporovat, velmi si toho vážíme, protože strana PRO je tady zejména pro občany téhle země. Děkujeme vám za pozornost a příští týden opět 17 hodin se vám přihlásíme s další odbornou debatou. Mějte se moc hezky, buďte pro a po té odborné debatě, abych nezapomněl, už druhý den startuje naše kampaň ve Zlíně u pomníku Jana Antonína Bati a Tomáše Bati, velmi symbolicky, protože věříme, že tohle jsou osobnosti, ke kterým by se Česká republika měla zcela jednoznačně vrátit a měla by k ním zhlížet. Tam už je ten program v podstatě pro Českou republiku napsaný. My jsme ho pouze oprášili. Ještě jednou přeji krásný zbytek pondělního odpoledne, pondělního podvečera a příští týden u našich odborných debat znovu na viděnou. Děkuji moc svým hostům za to, že tady se mnou byli a děkuji především vám, že jste se dívali. Hezké odpoledne. Naschledanou. Nechci plnout telefon, nebo co?